I know what you're up to, and I mean to put an end to it. Permanently. Run, you blasted cowards! Vítám vás všechny u nového dílu, mé jméno je Mitch a dnes by vás chtěl přivítat u nové epizody z naší série klasických příběhů, ve které se podíváme na příběh lidského hrdiny jménem Lord Dain. Tenhle muž žil zhruba 2800 let před otevřením temného portálu v lokaci, kterou nyní známe jako Tirisfal Glades. A podle toho, co víme, tam měl jednu sestru, Mereldar, a taktéž jednoho synovce, Kelsinga. Tenhle muž byl jak generál, tak taktéž odvážlivý vůdce jednoho z mnoha lidských kmenů, které se dřív nacházely v lokaci a okolo Tirisfal Glades, a stejně jako většina ostatních se později přidal k Arathoru, který byl momentálně pod vedením Thoradina. Tenhle muž ve skutečnosti patřil mezi dva nejoblíbenější generály samotného Thoradina, zatímco ten druhý se jmenoval Ignaeus Trollbane. Hlavním úkolem těchto dvou generálů bylo sledovat hranice mezi elfským a lidským královstvím a informovat krále Thoradina o tom, jak se vyvíjí konflikt mezi elfy z Kveltalasu a lesními troly, jenž nyní mezi sebou vedli válku. Bohužel elfům z Kveltalasu se neúplně dařilo. A král Thoradin se společně s Lord Dainem domluvil, že momentálně nebudou zasahovat do bojů, které s nimi nemají nic společného, a nebudou nějak do téhle války zasahovat. Přesto Thoradin o něco později změnil svůj plán a rozhodl se, že uzavře spojenectví s elfy. Požadoval od nich avšak jednu věc, a tím je magie. Lidé totiž nebyli v tuhle dobu vůbec zkušení s magií, magii vůbec nerozuměli a proto požádali elfy, aby ji naučili magii, zatímco oni jim pomůžou v téhle válce proti trollům. A elfové naštěstí souhlasili. Měli proto vytrénovat 100 nejmocnějších arathorských mágů. A Thoradin, poté co jich umístil v Altaraku, tak měl vést obrovskou armádu proti trollům, kteří ovládali jakousi temnou magii a byli pod vedením mocného trola jménem Jyntha. Thoradin si byl jistý, že nemůže vyhrát válku proti trollům, ale i přesto vzal své dva nejlepší generály, Ignaeuse a Lord Daina, a společně s 20 000 muži se vydal do elfského království, kterému měl trošičku ulevit od obležení trollů. Tohle ze začátku šlo podle plánu, když Thoradin společně se svojí armádou dorazili do Kvelthalasu a zde s plnou sílou zaútočili na troly, kteří i přesto, že byli zpočátku překvapení, tak nakonec dokázali odvrátit lidský útok, a Jyntha si byl vědom, že lidé nemají nejmenší šanci proti trollům, že v porovnání s elfy to nebude ani žádný boj, a tak se rozhodli přesměrovat celý útok na podle nich primitivní lidi, kteří momentálně v tomhle okamžiku neměli nejmenší šanci a měli vyvraždit první jejich armádu, než se vrhnou zpátky do Kvelthalasu. S tímhle ale Thoradin počítal, a proto se měl pomalu ale jistě začít stahovat k Altarackým horám, kde se nacházeli právě jeho mágové a kde byla připravená na troly taková menší past. Bohužel něco se zvrtlo a trolové byli o něco rychlejší než lidé a během jedné jediné noci dokázali dohnat lidi, a dokonce to vypadalo, že celá Thoradinova armáda, samozřejmě společně s ním a s jeho generály, bude vyvražděna. V tom se ale jeden z generálů, Lord Dain, rozhodl, že položí svůj život jak za krále, tak za všechny jeho vojáky, a vzal proto 500 odvážlivých mužů, ze kterými zůstali na téhle pozici, kde se nacházela celá armáda, a měl koupit Thoradinovi s jeho armádou co nejvíce času, aby se stihli stáhnout do Altaraku. Tohle se samozřejmě podařilo, ale Lord Dain byl zabit, stejně jako jeho 500 mužů, a tím pádem plán vyšel, když se armáda Thoradina dostala do Altaraku, zatímco trolové jich stále následovali, a 100 nejmocnějších mágů, které právě že vycvičili ty elfové z Kvelthalasu, vytvořili mocné masivní ohnivé kouzlo, které doslova roztrhalo nebesa a zabilo mžiku jak Jyntha, tak taktéž tisíce trolů. A zbylá armáda se následně rozprchnula do všech směrů, jelikož neměli vůdce a neměli ani šanci. Lord Dain byl však nyní mrtvý, ale jeho činy rozhodně nebyly zapomenuty. Kromě toho, že se tenhle generál stal jak zachráncem Arathoru, tak dalo by se říct celého lidstva, tak když bylo postaveno nové království právě na půdě Tirisfal Glades, kde se původně nacházel Lord Dain, tak se právě lidé rozhodli, že ho pojmenují Lord Daron, jakožto čest tomuhle odvážlivému muži. A pokud se náhodou ptáte, proč tenhle muž obětoval svůj život, proč vzal 500 mužů, aby jim mohli bojovat proti trollům a zemřeli takto hrdinskou smrtí, i přesto, že by se dalo říct, že lidé byli celkem barbarští a dříve neměli žádnou čest, nebo neměli téměř žádnou čest, řekneme to takhle, tak to bylo kvůli legendě o Tyrovi, která kolovala Tirisfalem, což mimochodem je lokace, jejíž jméno se překládá jako Tyrův pád,
A Lorda jim věřil, že tou nejčastnější věcí, co může muž udělat, je zemřít pro lepší dobro. Stejně jako udělal Thyr, který bojoval proti Kthraxi generálům, jen se jmenovali Kithix a Zakáž do Corruptor. Samozřejmě, co se přesně stalo, lidé nevěděli, ale stále zde byla tahle legenda o odvážlivé muži, který položil svůj život právě pro lepší dobro. A to dělalo Lordaina a taky všechny ostatní lidi, kteří ho následovali v Tresfallu, jak řekl sám Thoradin, galantní, čestné a rytí. Bohužel to už by bylo téměř všechno, co si můžeme říct o Lordainovi. Jednu jedinou věc, kterou bych tady možná ještě mohl zmínit, je, že můžete různé sochy, které právě znázorňují jeho, najít po celém Lordaeronu, nebo předtím, než byl samozřejmě zničený Sylvanas, ale i poté, co je tam vlastně ten Blade, pokud tedy dobře ve hře pohledáte. Ano, na těchto sochách je znázorňovaný nahý, jelikož to ukazuje na jeho barbarskou stránku, ale to už by bylo všechno, co si o něm tak můžeme říct, a já si myslím, že se bez jakýchkoliv problémů můžeme vrhnout na outro. Doufám, že se vám dnešní epizoda líbila, pokud jo, můžete dát like, a pokud ne, můžete dát dislike a napsat mi do komentářů, co mám zlepšit a nebo co mám popřípadě točit příště. Taktéž můžete zanechat odběr, jelikož vydávám nové video ze světa Warcraftu každé 2 dny. Pro dnešek už by to bylo avšak všechno a já tím pádem doufám, že se s vámi uvidím příště. Takže se mějte a zatím...